konečně prší, konečně prší. Ano, ano, pardon. Ano, už ne. Jako, no. Pardon, takhle, necháme to takhle, nebo? Ne. To bylo musí být takto. Ano, on to odskočil. Lebo já to odzadu to není zajímavé. Na kameru nažere, on musí být z profilu. To má nádherný profil. Auto je to pěkný. Nádherné. Akce! Ahoj, Beskydy! Konečně zase doma. Tady v Beskydech vám, holky, nic chybět nebude. Stačí úsměv, kapka slušnosti a každý vás rád obejme. To by člověk nevěřil, jaká je to dřina stát se slavným hercem, ale Oscar je Oscar, to víte, no. Takže příští rok na Oscarech na červeném koberci Béďa, number one. To je hardcore dneska. Za kurami, za nasami, za dolinami, pomíří se parunale, čuvaka. Brokeři a Gorané, spojte se! Na věčné časy a nikdy jinak! Amen! Stop! Hotovo! Tak, na zdravíčko! Taky jdi!